Ahoj děti, podíváme se na stranu 50, násobení mimo rozsah malé násobilky. Když si prohlížím úvodní žlutý rámeček, je mi jasné, že neexistují jenom příklady v rozsahu malé násobilky, ale že existují i další příklady, jako třeba 11 x 6 rovná se 66, 12 13, 14 x 6 rovná se 84. Podíváme se sem, 13x7 rovná se 91. Tak a já se teď ptám, prosím vás, budete si výsledky těchto příkladů pamatovat stejně, jako si pamatujete uh, příklady v malé násobilce? No, kdyby se to někomu povedlo, bylo by to úplně fantastické, ale já si myslím, že většina si to nezapamatuje, a proto je tady způsob, který je na druhém žlutém rámečku, který si představíme tady na tom. Videu. Tak, jak to bude? 12 x 6. 12 x 6 to je příklad na násobení, skládá se z dvojciferného činitele a jednociferného činitele. Jak bychom si takový příklad mohli představit? 12 sloupečků a 3, 4, 5, 6 řádků, a já vlastně zjišťuji, kolik je v této síti čtverečků a co jsem udělal teďka. Rozložili jsme dvojciferného činitele na desítky a jednotky. Na co nám to bude dobré? My si ten příklad vlastně rozdělíme na dvě části. Protože vynásobíme tím jednociferným činitelem desítky a potom jednotky. 10 x 6 rovná se 60 plus 2 x 6 rovná se 12. A ty součiny sečteme. 60 plus 12 rovná se 72. Začínáte chápat? Jestli ještě ne, nevadí. Naučíme se to tady, na těch příkladech ve cvičení 1, kde je napsáno: vypočítejte. Takže, 11 krát 9. Dvojciferný činitel je rozložen, těch 11, na desítky a jednotky 10 a 1. A vždy je vynásoben ten jednociferný činitel. Takže 10 krát 9 rovná se 90 plus 1 krát 9 rovná se 9. Násobení má přednost před sčítáním, proto jsem ho počítal nejdříve a nyní dodělám nebo dopočítám to sčítání. 90 plus 9 rovná se 99. Tohle je docela dlouhé. Já si zkusím ty mezivýsledky, ty dílčí výsledky psát tady nahoru. V tom druhém příkladu. Takže 13 krát 7. 13 rozdělím na 10 plus 3 a vynásobím 7. 10 krát 7 rovná se 70 plus 3 krát 7 rovná se 21. 70 plus 21 rovná se 91 a ještě si to stížíme. Takže tady to není moc hezké, no ale kdo to potřebujete, tak si tam napište ty dílčí výsledky. Ale my to zkusíme bez psaní. Takže 12x8. Vynásobili jsme tak, že jsme rozdělili na 12 na 10 a 2 a teďka 10x8 rovná se 80. 2x8 rovná se 16 a teď to sečteme. 80 plus 16 rovná se 96. Tak, tohle budeme trénovat ještě v dalším sloupečku. Jdeme na to. 16 x 6 rozděleno da 10 plus 6 a vynásobeno jednociferným činitelem. 10 x 6 rovná se 60 plus 6 x 6 rovná se 36, takže 60 plus 36 rovná se 96. No a já už vás nechám počítat čím dál víc. 11x8. Takže 10x8 rovná se. Aha, plus 1x8 rovná se. Tak, a teď to sečteme. Tohle plus tohle rovná se 88. 10x8 bylo 80, plus 1 krát 8 8, takže 88. Tak a teďka skoro úplně sami. Takže 14x7 rozloženo a vynásobeno. A teď to sečteme. 98, protože 10x7, 70 plus 4 x 7, 28, 70 plus 28 rovná se 98. Ještě to zkontrolujeme. No a máme to. Dobře, vy se pustíte to do těch dalších příkladů. Jestli vám to ani potom nepůjde, tak to chce vymyslet další příklady, ale já vám věřím, že to zvládnete.